Otevíráme sportovní část třineckého magazínu. Vítejte. 7. květen, především v kalendáři milovníků beskydské přírody a hlavně sportovců, musel být zapsán tučným písmem. Stovky skyrunnerů si nenechali ujít třetí ročník Hyundai Perun Sky Marathonu a zároveň mistrovství České republiky. Tak se společně s námi vydejte po stopách vyzývatelů Peruna. Parkoviště u spodní stanice lanovky na Javorový praská ve švech. Všude kolem většinou rychleji se pohybující vysportovaná těla žen, mužů, mladších i věkem urostlejších sportovců dávají tušit, že moravskoslezské Beskydy opět po roce hostí mistrovství České republiky ve Sky Marathonu. Ve startovce Hyundai Perun Sky Marathonu skoro 400 mužů, k tomu kolem 70 žen. Takový zájem doprovází jeden z nejoblíbenějších a nejvyhledávanějších běhů beskydskou přírodou. To vlastně disciplína, která přitahuje hlavně mladé lidi. Prostě pohybují se v horách. Myslím, že to vidíte sami, když přijete najednou na Javorový, už tam mladí běhají, už to není jenom takové chození. Samozřejmě po polském břebení to samé a i z polské strany vlastně trénují. To hlavně výborné v tom směru, že je to v celé Evropě. To znamená, že i my se vlastně v rámci té celé Evropy do toho můžeme začlenit. Reprezentace měla výborné výsledky už mladých, kdy vlastně minulý rok mladější byli, myslím, na třetím místě a hlavní tati se objistili celkově pátí nebo čtvrtí. Do třetice všeho zlého v případě letošního ročníku Peruna neplatilo, jako by se slovanský bůh bouře, hromu a blesku vyspal do nezvyklé meteorologické pohody, která oproti předešlým dvěma fakt perunským ročníkům letos vnášela do předstartovní atmosféry náladu zdánlivé pohody a zdání snadného zisku mistrovského titulu. Jsou tu všichni z reprezentace, plus dokonce máme i zahraniční závodníky z Anglie, ze Švédska a z Ruska, což jsme milé překvapení. Ale jsou tady i polští favorité, jo? Což my sami nevíme, co od nich můžeme očekávat, ale osobně si myslíme, že největší souboj bude Honza Zemaník a Tomáš Lichý. Kdo z účastníků alespoň letním během někdy zavadil o jednotlivé destinaci 41-kilometrového běhu z Javorového zpátky na Javorový, dobře věděl, že modrá obloha nad hlavami vyzývatelů Peruna neznamená pohodu, ale opět těžký boj s vůlí, vytrvalostí, zdravím, soupeři s vidinou mistrovských titulů a hlavně beskydskými pětistoupáky, čtyřmi technickými seběhy a třemi občerstvovacími stanicemi. Na skyrunnery čekali také Príslop, Šindelná a Ostrý s pozitivním převýšením 3195 metrů a negativní převýšením 2707 metrů. V letošním roce díky suchu bez lan a řetězů, ale opět s divácky atraktivním grande finále po staré slalomové sjezdovce. Právě chceme opravdu, aby byl rekord taky pokořený, to znamená lano tam nebude žádné a druhý bombonek, který byl seběh do té řeky, tak ten je teď výborný, žádné mokro a ti závodníci mají nejlepší podmínky, co tím mohou být. Hlavní závod plný favoritů i favoritek sliboval díky výbornému počasí velmi rychlý a snad i rekordní průlet beskydskými hvozdy. Mezi muži se očekával souboj silné Jana Zemaníka, obhájce titulu a domácího borce Tomáše Lichého a Pavla Brídla. V ženské kategorii jednoznačně pozornost směřovala k Aničce Strakové, obhájkyni loňského zlata. Jsem jako viděl vlastně tadyhle, když běželi ještě s Pavlem Brídlem v kopci, pak jsem byl na Javorovým, tam byl první Tomáš Lichý, za ním asi ale 20 metrů Honza. A pak se to začalo mlít, jsem tady slyšel vlastně, že už vlastně zase byl předu Honza Zemaník. Myslím, že to bude asi rozhodovat opravdu až ten závěr, jo. Možná ne až třeba tato sjezdovka, ale možná, že to rozhodne třeba se běh z Ostrýho, jo, protože tam je to opravdu dlouhý a kdo to tam dokáže ještě prát, jo, tak jako ten může získat, jo, může hodně získat, hodně ztratit, no, takže uvidíme, se na to hrozně zvědavý, protože Tomáš Lichý na ještě jdu předved jako solo závodci, jo, v podstatě a tady vlastně v tomhle tom delším závodě to možná bude zase trochu vyrovnanější, jo, protože přece jenom ten Honza je zvyklý běhat ty delší streky, no. Podle předpokladů se právě tito tři borci Zemaník, Lichý, Brídl během závodu střídali na čele velmi početného pelotonu vrchařů. V úseku závodu, kde se nejčastěji láme medailový chleba, v řece na sjezdovce borci ukázali, že se skutečně běží nejen velmi rychle, ale že snad by mohl padnout i dosavadní rekord tratě pod 4 hodiny. Rozhodující bylo, kdo se jako první objeví na grand finále a uslyší téměř vysvobozující povzbuzování přihlížejících. Skyrunningovou přetahovanou o mistrovský titul nakonec pro sebe rozhodl ve skvělé formě běžící Jan Zemaník, který cílovou metu protnul v rekordním čase 3 hodiny 53 minut a 14 vteřin. Nejenže přijal výzvu a pokořil Peruna, stal se i novopečeným mistrem České republiky ve skyrunningu. Myslím si, že takové zásadní místo z celého závodu je prostě oblast kolem té řeky. Je to ten těžký kamenitý seběh, v řece rychle vymyslet občerstvení, nezdržovat se tam, mít rychle nahoru, pak rychle se běhnout, zase občerstvit a valit dál. Takže tam si myslím, že to bylo zásadní místo. Tam jsem Tomášovi trošku utek a v té době v podstatě jsem si běžel sám. Běžel jsem mi dobře, takže jsem si celkem věřil. Párkrát jsem se ohlídl, ale jinak už jsem si pak šel svůj běh a čekal jsem, jestli to vydržím, nebo jestli mě někdo dožene.
a nakonec jsem to dotáhl do úspěšného finiše a i skvělého času. Vrchol jeden splněný a další z vrcholů bude závod na Madejře, kde se běží světová série. Bude tam 55 km, 4000 převýšení, takže náročný závod s velkou konkurencí, který vlastně startuje 4. června a dalším vrcholem by mělo být mistrovství světa ve skyrunningu, které je na konci července v Pyrenejích. S přibližně 11-minutovým odstupem v pohodovém tempu došel do cílové rovinky další borec ze silné trojky Pavel Brídl. Se stříbrem byl nakonec v cíli spokojený. Tak vlastně se to asi zlomilo na nějakým 14. kilometru, když jsem viděl vlastně, že nahoře přece během jsem měl na kluky nějakých 45 sekund a přiběhl jsem dolů po ten vlastně k té občerstovačce a měl jsem 3.15. Pak jsem vlastně kluky zase trochu stáhnul na sjezdovku, nahoru a dolů mě zase utekli, tak jsem si říkal, že spíš už to tak nějak doběhnu, ať se moc nezničím a můžu dál fungovat. No. Obhájce titulu a loňský vítěz Tomáš Lichý se letos musel sklonit před svými soupeři. Čas 4.16.44.80 pro něj znamenal bronzovou mistrovskou medaili na jednom z nejtěžších závodů v České republice. Čtvrtý celkově skončil vítěz a mistr České republiky v kategorii 40+, Zdeněk Kříž. V čase 4.18.50.71 byl na Javorovém vrchu první před Alešem Palkem a Stanislavem Najvertem. Pro mě to je spíš takový trénink, je to na mě strašně rychlý a já bych mohl běžet ještě jednou, ale rychlejc už ne, takže navíc než na čtvrtý místo určitě nebylo celkově a v kategorii to já tak nepočítám, tu kategorii moc neberu, takže pro mě určitě je úspěch. Mezi ženami podle očekávání královala ve skvělé formě závodící Anna Straková. Jako jediná žena se dostala svým výkonem pod 5 hodin. No, byly tady holky, hlavně Katka Matrasová, ta je výborná do kopců, takových hlavně běhacích, takže tu jsem pokládala za největší soupeřku. Tak jsme se ze začátku i honili, no jako určitě se vždycky najde nějaká dobrá holka. Myslím si, že tam, jak jsem zabila tu sjezdovku a když mě vlastně ta Katka nedoběhla směrem nahoru, tak jsem si říkala, že když udržím tempo, že to půjde. Ale jako nebyla jsem si jistá do poslední chvíle, no člověk nikdy neví, co se stane. Zlatou mistryní České republiky v kategorii do 39 let se stala další reprezentantka České republiky Kateřina Matrasová. V juniorské kategorii zvítězila Markéta Lubinová z Karlových Varů a David Novák. V kategorii U23 byly nejrychlejší Barbora Kožnarová a Adam Chloupek, oba z Brna. Spokojenost naprostá. My jsme to s Davidem Novákem urvali už od začátku. Našli jsme si svoje a bylo to parádní výživné, tak jak má být. Domácí barvy hájil člen oddílu orientačního běhu Třinec Michal Argaláš a vedl si výborně, když v kategorii U23 obsadil stříbrnou pozici. Myslel jsem, že to teda tím, že to bude o polovinu kratší, že to bude o hodně jednodušší, protože ty předchozí dva ročníky jsem běžel tu delší trať, ale teda zničilo mě to pomalu ještě víc než předtím, protože to běží o hodně jakoby rychleji. Všichni vyzývatelé Peruna na třetím ročníku výborně připraveného Hyundai Perunské maratonu ukázali na začátku sezóny vynikající připravenost a snad i výhledové ambice pro další skyrunningové závody nejen u nás. Myslím si, že na tom juniorském a mistrovství mladých v Itálii, že tam máme velkou šanci, speciálně v tom Tomáši Lichým, že ten si myslím, že jako v současné formě tam má klidně na bednu. Jo. Myslím si, že i na tom dospělém mistrovství, jako, že bychom se neměli úplně ztratit, tam jako nevidím, jako, že bychom zase bojovali úplně o bednu, to asi přece jenom ta konkurence tam je diametrálně jiná, jo, prostě to je opravdu svět, ale top ten by se tam mělo podařit a v tom tý soutěži týmu bychom taky asi snad mohli se dostat někam na slušné pozice. Kdyby to bylo okolo 5. místa v týmech, no, to by byl hodně spokojený. Další stovky závodníků dobíhali do cíle na Javorovém ještě dlouhé hodiny potom, co nejlepší čeští skyrunneři už odpočívali a čekali na slavnostní dekorování svých mistrovských titulů. Ty letošní jsou rozdány, ty další zase za rok se slovanským bohem Perunem v zádech nebo nad hlavou. Uvidíme. Jsme na konci sportovního vysílání. Pokud budete mít čas a chuť, zapněte si nás i příště. Na viděnou.